Moc děkuji všem předplatitelům na platformě Hero Hero. Díky vám můžu věnovat čas důkladné rešerši, svobodně tvořit a natáčet rozhovory, které vás doufám baví. Ty holky, co vypadají slušně, tak mají v sobě většinou skrytý něco šíleného. Zamilovaný do ní. Jo, jo. Jako hodně? Tak středně. Se budu muset domluvit, co můžeme říkat pro média. Svítne ten hadr a zbytek je tragédie. Čmoudi, jestli to je odborný termín, táhni zpátky do Francie, ty zasraný bělochu, jakože to je fakt země, kde je všechno hrozný. Dneska je vysvědčení, víš co, musíme ještě dneska to. Dneska vysvědčení? Musíme. No, tak to jsem měl přinést ten kratom. To jsem fakt pokazil. Že jsem mohl udělat nějakou agitaci před školkou. Vítku, ty jsi se proslavil, jak ty sám říkáš, díky vězení a drogám. Ale o tom se budeme bavit až v placení části, protože se tě bude ptát hodně podrobna o těchto věcech. Taky se tě budu ptát na tvoje podnikání, nebo jak jsi rozdížil podnikání s kratomem, což může být už za pár týdnů taky nelegální, že? Takže to necháme taky doplacený části. Budu se tě ptát na prostitutky a tvoje paní a ženy taky v placený části. No tak to můžeme rovnou přeskočit. A... Protože na to se budu ptát taky hodně dopodrobna. Ale pojď mi, ty jsi si nedávno vrátil z Pakistánu, kde jsi byl s Jolanou Sedláčkovou, cestovatelkou. Pojď mi něco vyprávět. Aktuální pocity, dojmy. No, ta cesta byla náročná, jakože. Jeli jsme s Ománu autem až do Pakistánu. Přitom jsem chytnul horečku dengue. A pokud chceš vědět jako o Pakistánu, tak jsem byl překvapený. Čekal jsem, že tam bude větší bordel, že to bude větší špína, než je. Tím, jak je to, jako každý si řekne. Pakistán, bomby, špína asi, nebo nevím. A... jako bylo to super, ale už to bylo dost náročné i na mě, protože letos jsem byl vlastně furt pryč. A ty jsi celou dobu řídil? Víceméně, jo. Z Ománu do Pakistánu a předtím? Ta cesta, já jsem byl předtím na Antarktidě, ale tahle ta cesta vlastně, to je český auto. A já jsem jel z Gruzie přes Irán, Irák, Saudskou Arábii do Ománu a zase přes Omán, přes všechny tady ty státy. Původně jsme to chtěli přejet vlastně trajektem, ale nakonec jsme se na to vykašlali a jeli jsme autem, no. Takže 32 000 kilometrů z Gruzie. No a ty ostatní státy, to jste jenom projížděli? Ne, my jsme byli, třeba Saudskou Arábii jsme byli úplně dokola. Hodně, jako všechno, víceméně se snažíme dost do hloubky, no. V Iráku jsme byli taky, jako všude po těch hlavních trasách, no. No a tak čekal si větší špínu. Co jinak? Jako co lidi třeba? Co tam bylo? Jakože na tom jihu z nás byli úplně vyhoukaný, že jenom to, že jsme bílí, tak se s náma vyfotilo třeba 100 lidí za den, jakože běhali tam fotrové s rodinou. A jako na jihu Pakistánu, myslím? Vyfoťte se sestřenicí, vyfoťte se mojí... Ale takhle fakt jakože to bylo úplně šílený, protože takhle se mnou podávalo ruku před svojí rodinou a nechápu, jestli se na to pak budou dívat, jako, nebo jestli se teda na poličku, nebo tak, ale byl z toho úplně nadšený. Pusti všechny díle, že to je masivní. A nebo jsem takhle večer jet a prostě najednou si zvednu hlavu a kolem mě třeba 50 Pakistánců a koukají na mě. A jenom takhle koukají. Lidi, kterým je třeba 50, fakt tam totiž turisti nejezdí do té nížiny části, oni většina jezdí do hor. Jasně. No a tam zase jsou prostě už ty lidi víc řízli jako indickým stylem a jsou to prostě víc takový čmoudi. Dá se říct, jako, jestli je to odborný termín. A na tom severu jsou třeba zase lidi, kteří mají evropský rysy, že jsou normálně, mají modrý oči a tak. A i ta mentalita je úplně jiná, je tam 70 jazyků vlastně základních. Tím pádem Pakistán, prostě nedá se říct, že Pakistánci se to nějak generalizovat. No. Zase na hranicích s Afganistánem tam vyloženě byli ty afgánský uprchlíci a ženský chodí v burkách. Takže je to jako rozmanitý. No. A islám je tam v jakém stavu? Ženy nám příliš odmlouvají. Příliš moc se hraje na smyslový nástroje. Ne, je to... Já nevím, jako já jsem tam neměl žádný... Obecně v celém islámském světě nikdy jsem neměl problém, že oni by mě nějak jako... Občas se zeptají, jestli jsem křesťan nebo tak, protože nechápou, že někdo nemůže být, že může být někdo ateista. Ale člověk, když tam je takhle, tak s tím žádný problém nemá. Každopádně třeba v tom Pakistánu fakt ženský nejsou vidět na ulici v některých částech vůbec. A je vidět, takže uvodělení, tak ty ženský prostě jsou tam někde třeba, jsme byli ve vesnici, tam je škola pro kluky, ale pro holky vůbec.
Takže to jako rozhodně. Takže holky se učí doma. Určitě. No, učí se asi nějaké jiné věci, než by měly. Takže oni jsou celkově jakože přátelský, všechno v pohodě, ale rozhodně si myslím, že ten islám má svoje stinné stránky. Ale zase, že by tam člověk s tím měl nějaký problém, když tam je jako turista, tak to vůbec. A myslíš si, že to je jako kvůli islámu, že holky nechodí do školy, anebo je to spíš celkově ta kultura a všechno? No, je to určitě, to vychází z islámu. Tak ten islám víceméně tam zasahuje do všech jako oblastí života nějak. To je v podstatě nějaký kodex životní. A samozřejmě záleží stát od státu. Když přijde člověk do Dubaje, jsou tam muslimové a normálně tam chodí prostě holky v krátkých sukních a prostě nikdo to neřeší. I v Saudské Arábii nemusí být holka zahalená. V Pakistánu vlastně taky ne, ale v Iránu museli mít čát, takže je to různý. No. No a jaký byl cíl ten Pakistán? To bylo jako jenom to projet, procestovat, anebo byl nějaký jiný cíl? To byl v podstatě jako, že Jeleny sen a já jsem řekl, tak já pojedu s tebou. Já ti splním sen? No, ono to jako nebylo nějak ani plánovaný. Ona říkala, že nikdo tam s ní nějak moc nechtěl, já jsem řekl, že pojedu, ale víceméně to pro mě nebyl žádný, jako, že by to byl můj sen nebo tak. Mhm. A cíl byl prostě poznat, jako takhle jsme poznali dost tu muslimskou kulturu, protože jsem byl jak v Saudské Arábii, v Iráku, v Iránu. Ty jsi byl v Gruzii asi víckrát, že? Tam jsou vlastně hranice s Dagestánem, odkud pocházím. Byl jsi v Dagestánu se podívat? Nebo ne? V Dagestánu jsem nebyl. A Jolana byla, jo, tam byla, tady ty všechny postsovětské republiky a i Rusko, i Dagestán. Tebe to neláká, určitě. Tady ty kavkazský. Mě to láká hodně, jako, ale nějak jsem se tam ještě nedostal. Vlastně asi nemůže být její sen, že když už tam byla, že by si jí splnil další sen. Ona byla v Gruzii, já nevím, fakt hodněkrát, nebo takhle v Turecku a tady v těch republikách. A já jsem spíš jezdil Latinskou Ameriku. Jo. No a užil jsi ten Pakistán, nebo jsi fakt byl jenom řidič? Ne, užil jsem si to dost. Řidič Jolany. Ty hory byly krásný. I ty lidi v těch horách, to bylo zase úplně něco jiného. A celkově zase v Balučistánu, tam jak unesli kdysi Hanču a Tonču, tak tam se jezdí s policejní eskortou. A to byl taky jako zážitek. A i to Karáči se mi líbilo, jako užil jsem si to, a hlavně, jak jsem říkal, tady to, jak se ty lidi fotili, když jsem toho zažil hrozně moc, tak jako až takhle, aby byl někdo vyhoukaný jenom z toho, že je někdo bílej, a prostě oni ti řeknou, že to je jako nejdůležitější den v jeho životě, nebo tak, že tě potká na ulici, ne? No a nějaký látky si tam pro... Látky, no, tak... Prostudoval? Provážel jsem barvy přes všechny tyhle země, ale prostudoval jsem v Iránu opium trošku. Tradičním způsobem, jakože to bylo hodně zajímavé, že nás dovedli do takového opia, takový nějaký bohatší pán nás dovedl do svého opiového doupěte v podstatě, ale bylo to takový, prostě jsme viděli tu tradiční formu užívání, takže to bylo zajímavé. A jinak v Pakistánu žvejka je nějaký těžký žvejkací tabák, jakože silnej, ale na to já moc nejsem a ani mi ho nechtěli, oni úplně říkali, jo, to je dobrý, tak já říkám, tak mi to dejte. A oni, ne, to ne, to je návykový a špatný. A já říkám, tak proč to žvejkáte? No, ale já nevím teď, jak se to nazývá, je to nějaký tabák, ale jinak oni ty muslimové v podstatě pijou čaj a žerou sladké věci a vlastně, jako dá se tam sehnat všechno v tom zase, třeba i v Saudské Arábii se dají sehnat prostě amfetaminové pilulky, dá se tam sehnat alkohol, všechno, ale není to úplně běžný, no. Kolik vás stála ta cesta? Tak to nevím, ale bylo to levný, jako pro mě teda mi to připadalo levný. Tam jako v Pakistánu byla nejdražší nafta, jinak tam fakt bylo hodně levno. Plus v Saudské Arábii stojí nafta třeba 4 koruny, v Iránu nestojí nic víceméně, takže já fakt ani nemám pořádně představu. Ale rozhodně to bylo jako oproti třeba té Antarktidě, kde jsem byl, tak prostě úplně v pohodě. No. Kolik hvězdiček dáš Pakistánu? Asi 11 z 10. Pakistán byl super, jako byl to fakt zážitek. Já jsem třeba poprvé viděl 8000 hory, nebo takhle prostě obří hory. Jako ze zdola? No. Nahoře jsme nebyli až, ale tam se dá vjet autem do 4600, kde jsme byli na těch čínských hranicích a prostě projíždíš mezi těma obříma horama. A s Jolanou chodíte spolu? Já nevím. Já jsem se jí ptal a říkala, že neví taky, takže se budu muset domluvit, co můžeme říkat pro média. A jak dlouho už nevíte? To taky nevím, ale jezdíme spolu tak jako už hodně dlouho. Teď jsme vlastně strávili těch 70 dní spolu v autě, jako ne. Nevadili jsme si nějak extra, takže spolu spíš jezdíme, než chodíme vlastně. Ale jako je to dobrý. A jako bydlíte spolu tady třeba? Ne. To...
Takže vyloženě spolu jezdíte mimo Českou republiku. To ne, já teď pro ní pojedu. Po rozhovoru zase. A co máte v plánu? Nějaký výlet, někam pojedem zase. No počkej, a Jolana je taková slušná holka strašně. No ona je taková to. Ona nejvíc, ty holky, co vypadají slušně, tak mají v sobě většinou skrytý něco šíleného. A to platí, jo, u ní? A myslím, že jo. Mě zase říkají, že se nějak prezentuju na internetu a pak jsem vlastně mnohem slušnější a jemnější, ale nevím. Takže zase někdo se prezentuje takhle a potom zjistí, že je to prostě... No a ty by si teda chtěla, byste měli status jako, že jste pár? Nevím, mně to nepřijde tak úplně to nejzásadnější. Ne? Ten status. Jako třeba někdo bojuje, aby bylo manželství nebo tak, tak pro mě to je v podstatě jenom status. No asi zamilovaný do ní. Jo, jo. Jo? Jako hodně? Tak středně. No a umíš být zamilovaný jako hodně? Umím, no. A jsi zamilovávací typ? No, to bych úplně jako neřekl, ale ne? Tak občas se mi to stane, no. Kolikrát jsi byl hodně zamilovaný? Spíš se furt někdo zamilovává do mě právě. To chápu, nevím, no. Co mám dělat. To nevím, kolikrát, to já nevím. Tak jako, že jsi jako cítil silnou jako, že lásku, že už to nebyla zamilovaná, stále jako, že to byla jako taková, jako, že... Tak já jsem měl jeden vztah asi 7 let, pak jeden třeba 3 roky, nebo 4, něco takového. S Luckou? S Luckou. A od té doby už to je nějak tak kratší, no. Do 30 všeho dobrý, jak se říká? Uvidíme, uvidíme. No ale když jsme u těch lásek, tak každopádně držím palce. Myslím si, že jste dobrý pár, Jolano. Jakože no, tak díky. Máte společný zájmy. Říkáš, že ona má taky nějaký ďáblíky v sobě. Má asi každý, no. No a mě zajímá paní Jenny, to už je jako kultovní věc na tvým kanále, paní Jenny z Dominikánské republiky. A pokud jsem správně... Já, že bych ji zavolal, víš? Ale tam mají teď noc. Pokud jsem správně pochopila, vy jste se seznámili přes Tinder nebo přes nějakou podobnou aplikaci tam v Dominikánské republice? No, to byla podobná aplikace. Jaká místní? Dominikán Capit, myslím, že se to jmenovalo. Mm-hmm. Já jsem to jenom tak vyzkoušel, jako úplně fakt čistě. Do té doby jsem ani snad Tinder nikdy neskoušel. Mm-hmm. Ale jen tak jsem to, a ještě než jsem letěl do Dominikánský, tak jsme jako si psali. Jasně. A tak, no. Jasně. No a to byl prostě jako, že ti řekla, můžeš bydlet u mě? No, my jsme šli na procházku a ona řekla, že přijdu na oběd druhý den, tak jsem přišel a pak jsem tam bydlel. No, takhle to bylo. A to je to, co jsem, čemu se říká cestofilcka. To ne. Ne. Cestofilcka není pohlavní nemoc, to je něco jiného. No počkej, jestli jsem správně pochopila, cestofilcka je ten, kdo prostě zaklepe na dveře a zeptá se, jako jestli tam může bydlet, no, takhle to myslíš. Přespat, nebo... No tak ono to má víc forem, jako cestofilkovství a v podstatě tohle je jedna z těch věcí, tak já jsem si z toho spíš dělal srandu. Ale tak tady to šlo, bylo jiný. Ona mě pozvala domů na oběd, něco jiného, když se tam ten člověk vyloženě vnutí, protože jsou cestofilcky, který vyloženě přesně klepou na dveře, anebo prostě využívají ty pohostinnosti místních, který jsou chudší než ta cestofilcka. Mm-hmm. A vlastně takhle třeba měsíc je v podstatě vyžírá a takovýhle lidi jsou taky mezi námi. No. To já se zase vždycky snažil, i dřív jsem se snažil jim za to něco prostě vrátit. Já jsem bydlel jak s paní, tak jsem bydlel s černochama prostě na Svatý Luci ve Venezuele. A vždycky jsem zase jim prostě kupoval jídlo, nebo jsem se nějak věnoval. Třeba paní jsem se staral o děti, hodil jsem je do školky a tak. Mm-hmm. A můžeš dát 3 příklady cestofilcek jako u nás? Tak já jsem o tom točil takovou sérii na YouTube dokument, tak tam jsou vlastně krásně ukázkový příklady. Všechno tam je vysvětlený. Mm-hmm. A můžeš říct konkrétní jména třeba? Tak Miky Škoda, to je pan cestofilcka číslo 1, kterým jsem už to... tam natáčel. Potom byl pan Klega, to byl takový kluk, který zase vybíral vždycky peníze na to, že pojede kolem světa a potom projel 3 státy, tam u někoho bydlel a pak to skončilo. Takže myslím, že tady ty lidi, co vyloženě, já to celkově nemám rád, jako ty startovače, mě to nevadí, že někdo vybírá peníze na expedice, ale často to je tak, že vybírají peníze na expedici, která se nikdy neuskuteční a přijde mi spíš zajímavější, když někdo udělá nějakou cestu a potom, já nevím, vybere peníze na to, že o tom udělá tu knížku nebo to jako na něco, co s tím je, ale ne předem, než vůbec, nebo jsou lidi, co prostě prodávají
svoji přednášku, když vyjedou na cestu, tak už prodávají vlastně svoje dobrodružství. Tak je to celý takový umělý dobrodružství. No. Ale já jsem proti tomu hlavně dřív, jako když jsem byl mladší, tak jsem byl takový, že mě to víc sralo celkově a víc jsem prostě s tím měl problém. Teď mi to je tak nějak, ať si každý dělá, co chce. A taky mi přijde, že, nebo možná to jenom nesleduju, ale že už teď v té generaci vlastně, nebo teď, že celkově těch cestovatelských nějakých youtuberů a instagramerů není zas tolik, jak dřív, nebo taky těch lidí, co by byli vyloženě cestofilsky. Ale možná to jenom nesleduju. No. Ty jsi vybíral na něco peníze? Já jsem jednou vybíral peníze ve Venezuele na pomoc jako nemocným. Jako necestofilska. A to už bylo dávno, jakože přes bitcoiny, ale vybrali jsme fakt dost, protože tam byla hrozná inflace. Takže tak. A mě jinak lidi, když jsem ještě chlastal, tak mi lidi posílali jen tak na pivo jako podporu tvorby. No. A tak to je něco jiného, když jako má to nějaký svoje hranice. No. Ale že bych na nějaký velký projekt něco vybíral, tak ne. No. My jsme tady řešili s kolegama, že bych udělala sbírku na Doniu, protože mám 3 brady. Jestli by mi lidi nepřispěli na liposukci, víš, těch brat, že... No, tak lidi přispěli na všechno. Napište do komentářů, jestli mi pošlete peníze na liposukci. Když uděláš sbírku na OnlyFans na to, tak třeba... Máš tam nějaký pěkný obrázky se 3 bradama, tak to něco pošlo určitě. No, na to nemám koule. No, ale jinak s paní, já jsem si s paní volal po dlouhý době, teď asi před 3 dněma, je furt v pohodě, je furt velice pozitivní a... No a ty vlastně pokaždý, když tam jedeš, tak u ní bydlíš, že jo? No já jsem tam teď nebyl hrozně dlouho, ale byl jsem tam... Před 2 lety si tam byl naposledy, ne? To bude ještě víc asi už. No a jaký je teda ten status? Jako, že jste kamoši a máte sex a bydlíte spolu a ty chodíš pro její děti do školy? No já už nevím, Andrea, ty už bude teď 7, oni jako rostou. A nevím, jaký máme mezi sebou status, to je prostě paní číslo 1, no. Takže jako velká máma v podstatě. Ale ona to bere jako celý taky prostě s humorem, nebo nevím, jak to bere, ale že třeba když lidi psali ty komentáře, jako že ji, já nevím, využívám, nebo že tak a tak, tak já jsem jí to přímo překládal a ona z toho měla prostě srandu, no. No ty u ní bydlíš, ona ti vaří, ty teda chodíš pro děti do školky, děláš ještě něco pro ní? To bylo různý, jako já když jsem tam byl, tak my jsme byli spolu normálně na dovolený pár dní na tom na pláži a to jsem všechno financoval jakožto jakožto muž. Jasně. A jinak jsem jim zase, normálně jsem tam platil jídlo a tak, takže já jsem sice u ní bydlel, ale nebylo to tak, že bych ji vyžíral. Jo. A pošleš jí třeba občas prachy nebo něco takového? Teď nebo? Delší dobu ne, ale předtím občas jsme jí poslali, nebo právě jsem udělal, že se třeba vybralo něco pro Andreu a poslali jsme toho víc, takže taky takhle. A teď delší dobu, tak já s ní zase nejsem úplně tak v kontaktu, ale teď jsme si zrovna volali. No, no a jaký je příběh ty Jenny? S kým má třeba děti? No, to, co dělá? To já nevím, hele, s každý s někým jiným. Ona je přitom jako úplně v pohodě ženská, jo, ale asi taky to něco vypovídá, když má 4 děti a každý má s někým jiným, tak. Oni já ty černoši tam mají trošku děti. Jinak. Ono už má jedno, kterýmu je asi třeba 16, 18, já nevím, ono už to letí taky. Pak má tu Andreu, ty je 7. Jeden ten táta vím, že jako umřel, já nevím, jestli při autonehodě nebo něco, to byl ten od toho prvního, nejstaršího. Ale jinak já se v tom sám nevyznám pořádně v tom příběhu. No a co ona dělá? Jak je vlastně žijí teď ty pracuje děti? V nějaký restauraci. Momentálně. Jinak prodávala věci, že měla doma nějaký prostě nějaký menší biznis v oblečení a tak. No, a, tak asi to nemá jednoduchý, ne? Když no, prostě má sama hodně těžký na 4 život, no. Děti. Jako. Ale je brutálně pracovitá, jako fakt všechno dělá pro ty děti, no. Ještě jsem se tě zapomněla zeptat na tu horečku. Dengue, horečka dengue, no. To bylo hrozný. Horečka dengue. Jak to probíhalo, jak jsi to chytil? Chytil jsem to pravděpodobně z nejvyšší v Ománu, kde bylo vlastně ten výskyt toho, v tu aktuální dobu. Což tam jako není běžný, spíš je to někde v Africe, já nevím, Brazílie, Venezuela, tady ty státy. Jasně. No a my jsme to ještě se sešlo tak, že jsme zrovna měli takový dýchánek na poušti v noci, takže jsem celou noc nespal. A ráno najednou jsem začal mít horečku a to a říkám si, no tak to je dobrý, tak jsem jenom asi vyčerpaný, nebo že prostě se mi rozjela nějaká menší, nějaká chřipka nebo něco. Jasně. No ale bylo to fakt jako brutus a bolela mě hrozně hlava tady uprostřed a střídalo se mi obří horečky, který vlastně zase to bylo lepší, horší. A to je kolik stupňů? A jako já jsem si to první ani neměřil, jako, ale říká se, že kolem 40, 38, ale nevím. Každopádně jsem měl vždycky úplně prostě prochcenou postel a to. Ale to nebylo to nejhorší. Nejhorší bylo, že člověk se fakt nemohl hejbat, úplně ho bolely svaly, kosti. Jasně. Klouby.
No a kámoš ten to chytnul taky, ale vlastně se mu to projevilo až 2 dny potom, co mě, a letěl pak domů a taky říkal, že byl 14 dní úplně v hajzlu, jako i člověk byl jako depresivní, že nebyl schopný prostě i mentálně nějak fungovat, úplně to člověka zničilo. Mm-hmm. Takže si nemohl řídit nic. Já jsem právě, že řídil, no. Nebo jako jednu, Jolanka řídila jednu část, když jsem byl jako úplně, ale víceméně jsem to odřídil, no. Na to je očkování, ne? No, já jsem se nechal očkovat teďkon, ale je to v dubnu, od dubna letošního roku je to registrovaný v Čechách a ta vakcína, je to živá vakcína, to je jedna věc a celkově není vlastně až tak prozkoumaná, jako je to normálně schválený. Já s tím nemám problém, ale můžou mít lidi vedlejší účinky z toho očkování. Každopádně já bych se to jako naočkoval, pokud bych letěl do takové oblasti nějaký. A ty většinou, když někam takhle jedeš, tak se připravuješ na to nějak, jakože chodíš na nějaké očkování? Očkování, jo. Jako lékárničku nebo takhle, tak na to dlouhodobě, když jsem byl rok, tak na to tak nějak jako kašlu, ale mám ty věci, co se dají naočkovat, žloutenku Ačko, Bčko, břišní tyfus, žlutou zimnici a steklinu, no. Takže jak dlouho si to měl? Tak 14 dní se to projevovalo, ale může to mít člověk, jako když má tu horší formu, jak to může být i půl roku. A to už je nějaká krvácivá a na to lidi umírají. Záleží to prostě od toho, no. Tak ty už máš asi vycvičenou imunitu, ne, z těch cest? No to jo, jako tak já s tím nemám problém třeba se zažíváním a takhle, ale myslím si, že i když je člověk, já nevím, úplně zdravý sportovec a chytne tu horečku dengue, tak mu to je prostě, má smůlu. Asi záleží, jakože rozhodně to může chytnout jako každý, no. Ty už 3 roky nepiješ? 3,5 roku už to bude. Jaký byl důvod, že jsi přestal pít? Byl to v podstatě takový experiment, ale zároveň já jsem pil dřív hodně. I víceméně všichni to měli se mnou spojený. Když jsem chlastal, tak já jsem to ještě víc ukazoval, jako, že některý alkoholici, nebo já jako netvrdím, že jsem byl alkoholik, ale to spíš schovávají. Ale já jsem to spíš ukazoval jako za prvý jako druh humoru a za druhý jako provokaci. A byl jsi alkoholik? Nemyslím si. Ale já jsem prostě si řekl, že přestanu třeba nevím, na 12 měsíce to zkusím. Tak jsem to zkusil a už jsem přestal jako asi navždycky. No a důvod? Důvod, proč jsem přestal. Přestal. Tak jako, jak říkám, chlastal jsem dost a jako hůř se mi třeba kvůli tomu spalo a nevím, snižovala se mi celkově výkonnost a prostě i sám já takhle dělal i dřív, že jsem třeba přestal, když jsem hulil, tak jsem přestal hulit třeba na 3 měsíce a takhle prostě na sobě zkouším různé věci. No a plus, jako i mamce to docela vadilo, ale jako rozhodl jsem se sám, no, že přestanu chlastat určitě. A co říkal máma? Má teď radost, no ona nebyla z toho radostná, protože já když už jsem se rozpil, tak jsem jako neměl moc záklopku a tak samozřejmě z toho neměla asi radost. Asi to nevadilo mámě jenom, ne? Jakože... No to ne, to já jsem to udělal jako stejně kvůli sobě. A co přítelkyně říkala na to? Co říkala Lucka na to, že chlastáš? Lucka chlastala se mnou. Když jsme začínali, to byly takový to. To jsme, ona vypila toho, jako na svoje drobné tělo toho dokázala vypít fakt hodně. Takže to my, když jsme spolu cestovali a stopovali, tak to jsme jako vždycky pili, no. Takže to s tím neměla problém. Jako já jsem jsou takový ty lidi, co chlastají a otravují, prostě víš, takový ty, co za tebou dolezou a začnou ti něco hučit do hlavy, tak to já jsem nedělal nikdy. Ale jenom, že máma mi sama nevěřila, nebo obecně rodiče mi nevěřili, stejně jako mi nevěřili lidi z YouTube, že jako přestanu. Protože si mysleli, že s tím fakt mám problém a já jsem si prostě řekl, že přestanu a přestal jsem. No. Jak když jsem tě zaregistrovala, tak já jsem si říkala, že asi hodně chlastáš, protože myslím si, že se to nějakým způsobem projeví na jako na tom. Jsem měl takový nataklej asi v obličeji, ne? Nebo? No a celkově si myslím, že to je taková dobrá ukázka, jak některý lidi mě jako nazývají narkomanem nebo takhle. Tak prostě pije naprostá většina české společnosti, tak jenom ukazuju, nebo jako nedělám to kvůli tomu, ale myslím si, že to je taky pěkný ukázat, že se dá nepít. No a myslíš si, že alkohol je vlastně ne... Já si to myslím osobně, ale jako to je jenom můj názor. Myslím si, že alkohol je vlastně nejhorší droga. No jako podle všech studií to tak je, co se týče jak pro jednotlivce, tak pro společnost je to nejhorší. A je to právě potom vtipný, když někdo tady mluví o kratomu nebo píše o kratomu takový jako věci a nezamyslí se nad tím. Nebo jako spousta lidí si to uvědomuje, ať si každý užívá, co chce, ale je to tak. A jako i sám jsem to pocítil, že prostě člověku se potom žije líp bez toho, protože přece jen prostě je to záhul na organismus. Mm-hmm. A u nás je to prostě tolerovaný, no. A měl jsi jakoby kvůli tomu alkoholu i problémy, jako když nepočítám jako vězení v Dominikánské republice, kvůli tomu, že se bylo žralej, ale jakože byly třeba i nějaký jiný problémy, kromě toho?
No a víceméně ne, občas jsem dělal bordel, ale mě to jinak jako, neměl jsem s tím vyloženě problém, ale... Tak ono to třeba i zabíjí nějaký jako neuronový spojení. No já jsem právě vždycky říkal to, když jsem chodil jako na střední a na výšku, tak abych se jako srovnal se spolužákama, takže kvůli tomu chlastám a hulím, aby jsem měl jako stejnou úroveň mentálně. Tak to byl vlastně můj důvod toho. No a úplně se to nepodařilo pořád. No a byla to ironie, nebo? Tak jako neříkal jsem si, že prostě budu chlastat, abych byl co nejblbější, to ne, ale tak jako určitě to asi něco dělá, no. Ale necítím se, že by mě to zas tak úplně zničilo, no. Myslím si spíš, že tomu organismu jako fyzicky to dělá dost, ale samozřejmě je to neurotoxický jed, takže... Já to třeba mám jednoho známého, který jako hrozně jako pije a on jako je, ale byl strašně jako inteligentní člověk. A přijde mi, že čím víc pije, tím víc jako otupuje vlastně. Ono je to hrozně různý, jako i u jiných drog, že někoho to může za rok v podstatě zničit a má sklon k tomu, k těm závislostem a ke všemu, takže pak jediné, co pro ně je, tak je ten chlast a někdo jiný dokáže nějak popít celý život a myslím si, že dokáže být úplně normálně mu to ten charakter a nějak mentální. A stejně, jo, že to záleží, myslíš si jako, že... Hodně, od genetiky a od toho přístupu. Někdo má prostě sklony k tomu, že bude rok užívat něco nebo může být závislý na hazardu, na všem. A nejhorší jsou takový ty lidi, co si tím léčejí prostě depresi nebo nějaký psychický problémy, protože se tím dostanou ještě do větších depresí. Zatímco já když jsem pil, tak jsem to furt jako bral spíš jako nějakou legraci. A že jsem nepil jako nažel, ale vím, že když to má někdo jako takovýhle únik z reality, tak... To už bych volala jinou drogu. No, tak ten chlast je jako prostě tradiční, no. Uh-huh. Ale spousta lidí to furt podceňuje, nebo si to neuvědomuje. Uh-huh. Že to je prostě tvrdá droga, no. Co ti ten alkohol vzal a co ti dal? Jako já, když to vezmu, jako kolik zážitků jsem díky chlastu zažil a tak, prostě na výšce, ještě na střední, tak mě to dalo hrozně moc. Já nevím, prostě mládí jsem strávil takhle na festiákách a prostě dělali jsme hrozný hovadiny a při tom stopování taky mě to zase zblížilo se spoustou lidí a prostě... Takže prostě zábrany nějaký, jakože ti to odbourá? Jako, když se podívám třeba na moje video z Las Vegas, to je úplně, úplně šílený. Tam to je až jako šílený některé věci, že jsem přežil, co jsem dělal. Šílenější než ten film? Hodně šílený to bylo, fakt. Je to fakt dost real. A, takže já toho jako nelituju, ale jsem fakt rád za to, že jsem se takhle rozhodl a přestal jsem s tím. Pak taky spousta lidí řekne, jo, já přestanu na měsíc, jak je ten suchý únor nebo takhle, ale to je v podstatě jako nic. To já vynechávám vlastně, já dělám ten měsíc jako celkem často, třeba po každých dvou měsících vynechám na jeden měsíc. Jako jinak proti tomu nic nemám, jako když přesně někdo pije nějak takhle s mírou, tak co? I když si chlastá, ale jenom, že fakt cítím se zdravotně mnohem líp. Jako no. Kdyby si srovnal, kolik my tady toho vypijem a kolik pijou lidi v jiných státech, jak jsme na tom cca? No jsme hovada určitě největší, jako to je i podle všech statistik, co se týče piva, tak myslím, že jsme určitě jedni z nejlepších na světě. Ale co se týče všeho, jako jinde, tady v Čechách je běžný, aspoň já, když jsem chlastal, takže si dá člověk po obědě 5 piv a tam si dají, jako jinde ve světě si dají jedno malý nebo malý prostě pivo. A tady je úplně běžný, že člověk do sebe naháže třeba 10 piv. A celkově je to prorostlý všude ve společnosti, ať se slaví cokoliv, ať se dělá cokoliv, tak lidi chlastají, no. Samozřejmě neříkám jako Mexičani, nebo tam taky jako se dokážu dobře odvázat, ale myslím si, že pijou rozhodně celkově míň, no. Působíš na mě teď, že jsi takový, dřív jsem tě vnímala jako, že jsi se hodně nekontroloval. A teď mi přijde, že pořád seš svůj a pořád si své ráz, ale že už jsi takový jako mírnější a kultivovanější. Určitě, no, tak už jsem starý pán. Čím, to je tím, že stárneš, anebo... A já hlavně jsem taky, mám zahraniční poruchu osobnosti, takže mě se to samo jako tak nějak prolíná, no. Že kdybych tu byl třeba za týden, tak zase bude tady jiný Vítek. Ale ne, určitě jsem mnohem klidnější než dřív. A máš teda jenom tu zahraniční poruchu, anebo i tu hraniční? Já nevím, jako já jich mám určitě víc. A diagnostikoval jsi to sám nebo psycholog? No, já musím dělat všechno sám. nemám diagnostiku. Jako určitě jsem si jist, že kdybych šel k psychiatrovi, takže mi něco diagnostikujou. To jsem si jistý, ale ještě jsem to neskoušel. No jako právě když má někdo hraniční poruchu, tak ono to je těžko uchopitelná, jako že jo, porucha, že jo, nebo... Je, no, já jsem jako dřív, když jsem měl, já jsem měl dřív normálně jako deprese a tak jako teď jsem v pohodě, ale v tu dobu, když jsem to zkoumal, co by mi jako mohlo být, tak jsem si spousty
sám diagnostikoval, nebo jsem si říkal, a tohle. Mm-hmm. A těžko říct, jako ono i pro ty psychiatry je to těžko uchopitelný, protože jsou to v podstatě jenom nějaký kolonky, který někdo vymyslel a vlastně přesně. To může být úplně smíšená porucha osobnosti, nebo kdo určuje, co je porucha vlastně, co je normální a co ne. Jo. Jako je pravda, že čím dál tím víc jako slyším od těch odborníků, že se jim nedáří právě jako vybrat tu správnou kolonku. Já jsem právě studii, nebo takovej vědecký, nebo prostě studii, kde to bylo popsané, že vlastně ty poruchy jsou, že to je stejně všechno na základě nějakých minulých traumat a tak, a že vlastně to nemá úplně vlastně smysl, že řekneš, vezmeš 10 lidí a řekneš, mají hraniční poruchu osobnosti a že vlastně se s nimi dá pracovat stejně, protože stejně je každý individuál a je to... Hmm. A nebo taky často někdo, jeden psychiatr to diagnostikuje jako něco a pak za 5 let řeknou, že to je vlastně úplně něco jiného. A zkoušel jsi klasickou terapii jako terapeuta? Ne, tak já teďko jako to tak nějak zvládám. No a jaký na to vliv měl alkohol na tvoje poruchy? Já si myslím, že alkoholem jsem určitě tlumil některé věci, které právě jako to dělají většina lidí, místo toho, aby něco řešili, tak je lepší jednodušší to utlumit, protože někdy to je těžký, takže myslím, že na tom jsem to používal taky. A tak, no, jako on ten alkohol dokáže vypnout vlastně všechno. To jo. A hodně lidí třeba i tu trávu na to. Tráva to mě právě spíš dělala pak už zle, že mi to prostě rozšrotovalo, to myšlení nějak roztříštilo a já už vůbec nehulím jako už delší dobu, no. Mm. Ale v době dospívání a potom jsem kouřil trávu vlastně denodenně. A to už je hodně, hodně dlouho a sám jsem jako přestal, no. Stejně jak s tím alkoholem. Ty to máš nějak jako pod kontrolou, jak si prezentuješ? Mm. Říkáš jako, že jsi klidnější teď, protože jako jsi starší, ale zajímalo by mě, jestli to jakoby si to uvědomuješ, že, nebo že si to hlídáš. Jo, nebo... ale jako určitě někdy, třeba dřív jsem to nechal prostě nějak pustit, ale pod kontrolou, jako že já jsem to bral, v podstatě je to nějaký druh trollingu, nebo hlavně dřív, že jsem prostě provokoval a bavilo mě potom si číst komentáře a říkat si, co si o mě myslí mufloni a tak. Ale jinak jako já za tím, co dělám, tak si prostě nějak stojím, dokážu si to obhájit, protože v podstatě nějakou formou to podávám, ale mám to pod kontrolou, si myslím. Mm-hmm. Ale samozřejmě spoustu lidí třeba nepochopí, i lidi, co mě znají nebo takhle, tak prostě nepochopí to, jak to myslím, což je úplně normální asi. No, No právě, že v některých případech jsem... Když jsem teď projížděla znovu tvoje videa, třeba tu sérii Fetujeme s Vítkem, tak ty občas říkáš právě věci, které jako lidi s kritickým myšlením chápou, že je to třeba ironie nebo trolling, ale když to sleduje někdo, jako, tak to může brát, jako, že jako navážno, protože ty se o to nesměješ. No jasně, ale to tak je, ale... Kdybych to bral takhle a měl všechno prostě vysvětlovat a obhajovat, tak to vůbec bych to nemohl dělat. No, to a určitě, já to taky v normálním životě i bez toho natáčení, tak mě stejně takový lidi taky třeba nechápou nebo něco, ale spousta lidí to zase chápe a právě to dokáže ocenit. Ten druh humoru nebo tady ty skryté věci. Jo, to určitě. Ale je to jako já nemůžu, to... no, mě sleduju, já prostě potkávám lidi, kterým já nevím 60 a prostě něco na těch videích oceňují, pak potkám 15-letýho kluka a těžko prostě i můžu všem jako dávat návod k tomu, jak jsem to myslel. No jasně. No a ještě mi řekni, čím budeš teda starší, tím budeš víc kultivovanější a jemnější, anebo si myslíš, že ne? Já třeba mi jebne a zase začnu něco. Protože dřív taky jsem měl prostě dlouhý vlasy a běhal prostě s flaškou rumu po pláži. A jako mě se to tak furt střídá, no. Ale jako myslím si, že asi budu, no, tak přeci jen prostě mám jiný hodnoty nebo tak, než jsem měl dřív. Než přejdeme na Hero Hero, ještě tady mám takový přibylblý cestovní otázky, které mám napsané. Kde jsou nejhezčí holky? Asi tady. Ne, jako to je hrozně těžký říct, protože... Já vím, proto, to... Jasně, proto je to přibylblá otázka. Ale jako Venezuelky jsou pěkný, Kolumbijky, Brazilky, tady ta část mi přijde jako dobrá. A potom jsou hezky, jako oni chodí tady, teď, kde jsme byli v tom arabském světě, tak samozřejmě člověk vidí jenom oči. Svlíkne ten hadr a zbytek je tragédie. Ne, já jsem právě žádný hadr nesvlíknul, tím pádem to nemůžu to posoudit. Ale oči pěkný. Jakože mají jako i pěkný, některý tady ty třeba, já nevím, Libanonky nebo takhle, tak mně přijde, že jako jsou fakt pěkný ty holky, ale říkám, když jsou celý v tom, v hábitu, tak to, ale měli tam co jako... Co Iránky? Taky jsou pěkný právě.
Ale nemám s nima žádnou, jakoby, že bych se na ně podíval zblízka úplně, no, takže... Uh-huh. Nejlépe fungující demokracie, podle Vítka. To jo, tak to nevím. Nejdrsnější režim. Nejdrsnější, jako kde jsem byl? Uh-huh. Ten Irán nemám rád, jakože ne, že by byl nejdrsnější, ale to tam prostě řídí fousatej dědek a je to vlastně řízený nějakým prostě ne vírou, prostě je tam vlastně to na základě toho islámu. A potírají tam mnohem víc, to je ty šátky a tady to, jak tam byly ty demonstrace a celkově všichni, je to tam takový prostě socialismus skřížený prostě s islámem. Vám se mi fakt nelíbilo. Třeba ve Venezuele byl socialismus, ale v podstatě pro mě tam byla jako dobrá svoboda, protože, ale pro ty lidi ne, jako no, takže tam to bylo taky drsný z těch režimů, kde já jsem byl. Mm-hmm, největší korupce? No, to bude asi taky ta Venezuela. A taková, jako kde já jsem zažil, kde se všechno platí, nevím, no. Ukrajinské hranice, nevím. Jako v Mexiku je taky běžná korupce v podstatě, ale mně přijde, že asi všude, no. Kde jsou nejhloupější lidi? Kdoule? V Iráku jsou dost to, ale jako ono záleží, no. Je to složitý. Jako třeba tady v tom Pakistánu, tam to bylo hrozně rozmanitý, jak tam je 70 jazyků a spousty kmenů, tak vlastně tam je to, že někde jsou fakt hodně, hodně hloupí a někde zase s nimi dá bavit o všem. No a jako kde jsem se cítil, neříkám, nevím, jestli je nejhloupější lidi, ale nejhůř ze všeho, tak to bylo Haiti, 100%. A jako moc inteligentní, jaký asi nebudou, ale jako, že to je fakt země, kde je všechno hrozný. Nejhodnější lidi? To jo, tak to zrovna tady v těch jako islámských zemích, překvapivě v Saudské Arábii, i v Pakistánu jsou hrozně pohostinní, i v tom Iránu. I v Turecku jsme zažili hodně tohodle, ale hodní lidi jsou víceméně všude, jako i v té Latinské Americe, takže, takže tak. A nejchytřejší lidi? O, to jsem já a jako takhle na světě, kde já jsem byl. No, škatulkujem. Asi bych řekl, že tady v Evropě, jako no. A nejvyspělejší stát? Asi, co já jsem navštívil? To taky nevím, protože oni třeba podle kvalit života jsou státy jako Kuwait a tady ty jsou jako hodnocený dobře. Uh-huh. Ale já... A nemyslím jako vyspělý jako ekonomicky, ale kulturně. To je taky těžký říct, no. Ale myslím si, že pořád jako tady ta západní Evropa je furt jako někde trošku jinde, no. Existuje něco jako nebezpečný stát? To určitě. Třeba to Haiti, jako to je fakt místo, kde jsem se cítil, i když se mi tam nic nestalo, tak tam fakt na mě lidi koukali jako v podstatě na kořist. A oni jak nemají rádi, obecně prostě tam holka v mém věku mě úplně, že táhni zpátky do Francie, ty zasranej bělochu a takhle. A já jsem jí jako ani pořádně nerozuměl, ale fakt tam ty lidi koukali. Oni tam mají jako těžký život, je to prostě víc věcí dohromady, ale fakt tam na mě koukali ošklivě. Samozřejmě Venezuela taky není prostě bezpečná, i když je to tam v pohodě. A Pakistánci myslím, že je jako v pohodě, ale samozřejmě není to, je to divočina oproti jako ostatním státům. No. No a co je na tom Haiti jako všechno špatně? Tak tam, když přijdeš, jako kdyby si přišel tady na Václavák a budeš tam mít hromadu odpadku, kam všichni lidi házují odpadky, všechno se tam prodává na ulici, smrdí to tam. Ještě jak bylo zemětřesení a tohle, tak ty baráky vypadají prostě, jak kdyby tam prolítla atomovka předtím, což jako za to nemůžu, že tam bylo zemětřesení, ale jako já jsem větší špínu fakt neviděl. Mm-hmm. To jsem čekal teď v tom Pakistánu, že právě třeba v Karáčí to má, já nevím, 15 milionů obyvatel, je to, čekal jsem, že to bude úplně plný odpadku. Jako smrdělo to tamto, jo. Ale vůbec se to nedá srovnat jako s ničem. Já jsem byl v Africe, byl jsem všude možně a to Haiti úplně. A proč jsou negativistický ty lidi na tom Haiti? Tak za prvý, protože jsou takhle chudí a to. A oni, tím, že jsou to potomci od roku, tak oni potom, když vlastně udělali tu nezávislost, tak vybyli všechny bílí, co tam jsou. No a od té doby jim nějak to nejde, ten státní aparát nějak udržet a nějak se rozvíjet a nějak si lepšit tu situaci. Takže tam mají nemoci, tohle. A pak, když přijde nějaký bílý, tak jsou asi nasraný, že. Nevím, že se má líp, anebo, jako neříkám všichni, já jsem tam potkal dobrý lidi, normálně jsem bydlel s nima v getu, kam mě pozvali a tak, ale celkově jsem se tam fakt necítil dobře. No. A druhý nejdůležitější jazyk po angličtině? Tak španělština pro mě určitě tím, že, ale i bez toho španělština je, a potom samozřejmě čínština se používá nejvíc, ale nevím, z obchodního hlediska je podle mě ruština, čínština, španělština. Plus u nás samozřejmě němčina, ale tam mi moc nejde. Takže po angličtině, španělštině? Pro mě španělština určitě, no. Ale tak samozřejmě záleží, co člověk chce objevovat a dělat. Francouzština samozřejmě, je spousty francouzských kolonií, kde se tím domluví člověk, ale za mě španělština je krásný jazyk.
To se mi fakt nelíbí, že oni jsou prostě tak vyučený tím systémem a tím islámem. Pravda je taková, že všude, kde je hodně černochů, tak je větší kriminalita, než kde jich není hodně. Což je úplně scestný, když jsem s těma černochama žil. Kdyby přišli na Haiti, tak prostě se nebudou usmívat. Je sranda, že jiný národy dělají vlastně nějaký komunity a ty Češi většinou se snaží utíct dál od těch Čechů a tak. Kde se prostituce bere za normu? Kluci v letadle říkali, no a žádný kurvy, nic takovýho, to je prostě špína nebo tak. A první večer jsme měli plný auto. A kolik to stálo? Fakt jsou otevřený ty sexualitě. Takhle jsem jí potkal, tak to byl třeba její příběh. Ve mně ještě tak kokain se trošku to, takhle. Půjdu asi do Lidlu dělat skladníka, je to teď můj hlavní příjem. Kolik na tom vyděláš? Pokud by se to zakázalo, tak je, ne, že bych prostě z toho zahroutil a brečel, ale tak potom má z toho samozřejmě únavu a nějaký třeba může mít vedlejší účinky. Že hranice mezi lékem a jedem je jenom dávka. To platí pro všechny drogy. Řadím do těch lepších drog psychedelika. Ten ketamin byl jako nejvíc terapeutický. Normálně jsem viděl, jak mi takhle mizí prostě ruka a prostě jsem se jakože zmizel. Ten, že existují prostě jiný, dejme tomu, dimenze, ve kterých se tady pohybujeme. A normálně se mnou projela nějaká taková božská energie, jako dobrý esopíčovství. Říkala, že jí to budilo normálně třeba půl roku, že jí prostě to říkalo, co má dělat v podstatě v životě a tak. Moje máma je paní profesorka. Táta tě zaměstnal. A většinou ty chytrý lidi mají pak duševní poruchy, no. Jebe mu trošku, má deprese občas a tak. Sex nebo drogy? Tak díky za rozhovor, Vítko. Já taky děkuju za pozvání.